Otaholub, rovnice řešená s radou. Část druhá. Major Hevlín vyhlašuje pohotovost. Velitel Falknovského praporu stráže obrany státu, major Helvin, neměl snadné postavení. Do jeho obvodu patřilo 134 družstev SOS, která v případě ostrahy nebo krytu hranic obsazovala mnoha kilometrový úsek úsek pohraničí na území deseti politických okresů. Někteří okresní hejtmany, Němci, tíhli v těchto dnech rozhodnutí spíše ke svým krajanům, než ke svým povinnostem k republice. A to jeho činnost stěžovalo nejvíce. Komu věřit? A komu ne? V noci z 20. na 21. května pracoval major Helvín dlouho do noci ve své falknovské kanceláři. Práce den ze dne přibývalo. Jen s největšími obtížemi vyměňoval v seznamech svých jednotek záložníky Němce, bydlící v nejbližším okolí hranic, a doplňoval je dalšími, kteří se skutečně hodili pro družstva SOS jako vojenské posily. Mnoho jich v posledních týdnech měnilo odznaky sociálních demokratů za odznaky sít Deutsche Partei. <kly> Kontroloval právě dlouhé seznamy jmen a čísel, když se spočítání počítání vyrušilo nečekané zadrčení telefonu. Velitel praporu SOS Falknov, major Helvín, naléhavý hlas, na druhém konci linky ho nenechal domluvit. Velitelství prvního sboru, Proveďte opatření 25 zborov. Hlaste splnění rozkazu. Je 23.40. Rozkaz! Majorovi v mysli proletěla celá série prvních povinností. Musí si nejdříve prověřit, zda nejde o provokaci. Potvrzuji. Zařiďte opatření 25 zborov, opakovala služba na pražském zborovém velitelství Kambolál. Pošta již přednostně spojovala především bojenské hovory. Během 11 minut bylo vyrozuměno pět velitelů rod a poslední velitel byl vyrozuměn vzhledem ke špatnému telefonickému spojení až za 20 minut. Doručení rozkazu bylo provedeno vzhledem k nynějším ubytovacím poměrům velmi rychle. Nástup jak stálých členů stráže, tak vojenských posil byl velmi rychlý. Pohraniční jednotky byly na svých stanovištích během jedné hodiny. Jednotky zdálenější s vojenskými posilami dostavily se na svá stanoviště průměrně během tří hodin. Zhlášení okresního úřadu Falknov 1. 8. 1938 1268 Pres 38 o zkušenostech z květnové ostrahy hranic. Družstvo SOS, složené z chebských policistů, patřilo k jednotkám v prvním sledu. V noci se služba na okresním četnickém velitelství dozvěděla o rozkazek pohotovosti. Policejnímu družstvu tamní velitel telefonicky nařídil, že z města nesmí odjet žádné motorové vozidlo. Při neopuslechnutí střílet, tak zněla instrukce pro SOS. Hlídky na Reichstrasse, Nírbergštráse, Parkštráse, u Černého mostu a na silnici k to dobře věděli. V roce z 20. na 1. 21. května 1938 nastoupilo službu u jednotek Falknovského praporu stráže obrany státu 231 četníků, 167 policistů, 341 finančníků a 235 vojenských posil, většinou německých antifašistů, aby společně uzavřeli jeden z nejdůležitějších hraničních úseků. Jediný voják té noci nesplnil svou povinnost. Jediný z 235. Deutsche Nachrichtenbüro hlásí. Správce Chebského policejního úřadu, doktor Jaka, rozšileně přecházel kolem stolu, na kterém leželo několik předmětů. Patřili 46-letému Georgu Hoffmanovi, narozenému a příslušnému do Fonsau, okres Wilstein, ženatému rolníkovi, který v noci řídil motocykl na Goldbergu. Jeho spolujezcem byl Mikuláš Böhm, narozený v roce 1894 v Horních Lomanech, tamtež příslušný, ženatý. Legitimace SDP, tedy síd Deutsche Partei, u nich nenalezli, ale poslanec Henleinovy strany Kölner, který před chvíli odešel z Jaklovy kanceláře, nenechal policejního zprávce na napochybá. Byli zabiti naši lidé, křičel a zdůraznil několikrát během krátké rozmluvy. Tak to se máme na co těšit, pane doktore. Bručil si sám pro sebe jako odhodil na stůl odebrané drobnosti a zamířil ke dveři. Ať ke mně i hned přijdou praporčík Kriegel a strážmistr Koranda. A podejte mi to Bartlovo hlášení, požádal tajemníka v sousední kanceláři. Přeletl jediným pohledem archpapíru. Goldberg měl tedy předehru na křižovatce Steingasse a Schiffgasse. Hoffman a BM nereagovali ani zde na znamení hlídky a strážník Jindřich Bartl musel v poslední chvíli uskočit stranou, jinak by jej srazili. Musel si prověřit, zda je máme v seznamu ordnerovských spojek, napadlo doktora Jákla, a než stačil otevřít masivní trezor, ozvalo se nesmělé zaklepá. Stoupili dva policisté, bez pušek a přílep. Jen bledé obličeje a zarudlé oči prozrazovali pro noc naplněnou otřesným zážitkem. Byl jsem s vámi spokojený, kolegové, uvítal příchozí bez zloby jako, Ale musím vás zbavit služby a učinit státnímu zástupci oznámení pro použití zbraní. Příslušníci chebské jednotky stráže obrany státu, kteří na Goldbergu zastřelili henlajnovské kurýry, vedou vezoucí rozkazy vedení SDP pro venkovské organizace, zůstali pro veřejnost v květnu 1938 naprosto anonymní. <kly> Něco o nich však je přece jen znám. Lídce na Františkolázenské silnici vedl tehdy 37-letý praporčík Alois Krieger. Vyučil se na sklonku světové války v plzeňské Škodovce kotlářem, ale po ukončení prezenční služby u šestých hraničářů se k řemeslu nevrátil. Jako desátník dostal místo u policie. Jeho kariéra začínala v Mariánských vázních. V 27. roce byl v Liberci povýšen na nadstrážníka a později, v 31. na obvodního inspektora druhé třídy. Koncem roku 1937, 15. prosince, přichází jako praporčík do Chebu. Navržený byl energickým a svědomitým kontrolujícím praporčíkem po stránce národnostní a státní naprosto spolehlivý. V roce 1938 sloužil v Chebu a v době politického napětí téhož roku byl zařazen u SOS. Prozrazuje na něj jeden z pozdějších písemných dokumentů. Kriegel to byl prostý kluk, organizovaný sociální demokrat, vzpomíná na svého tehdejšího kolegu praporčík Mrázek. Strážmistr František Koranda se narodil 22. listopadu 1909 v Boru na Třeboňsku. Veselý, přátelský člověk, oblíbený a ve službě spolehlivý, tak ho charakterizují všichni, kteří ho znali. Nedlouho před květnem 1938 se oženil. A výtečný střelec. Stačil přece jenom zlomek vteřiny, několik centimetrů a ordneři na Goldbergu by bývali projel. 21. května měl můj manžel volno, ale v noci přišla pohotovost. Okamžitě přijde do služby, vyřizoval mu to kolega. Něco se prý děje na hranicích. Šel s praporčíkem Kríglem. Už jsem neusnula. Manžel se pak vrátil k ránu, rozrušen, unaven a řekl mi, že postřelil dva ordnery vzpomínala manželka strážmistra Korandy Ana. Dopoledne 21. května, kdy chebský hrobník převážel s policejním praporčíkem Mrázkem do tamní márnice mrtvoli Henleinovců Béma a Hoffmana, pracovala na stanici radionaslouchací služby v Praze Braníku zesílená směna. Netrpělivě čekali na první německé zprávy. Inder Čechoslovakaj is est nacht der Forzgezerten Ausschreitungen gegen Sudetendeutsche in den letzten Tagen heute früh an einer Blutart gegen zwei Deutsche gekommen. Lasatel opakoval ostrým tónem známá fakta. Poznamenaná Gebelsovskou machinerii propagand byla nepříčetně přiostřená proti republice. Jestliže byl incident pro Wehrmacht zatracenou příležitostí, měl pro propagandu cenu zlata. Obsluha ladící jednu německou stanici po druhé, začala mít dojem, že sobotní ráno bude bez výjimky ve znamení chebské střelby. Mnoha minutová hlášení sestavená z polopravd a lží měla zatím reálné jen jádro. Dva mrtví henlajnovci leží v chebské márnici. Oba henlajnovci se vraceli pozdě k ránu z jisté chebské vinárny. Po osmi čtvrtkách vína prý i nejlepší motorista musí zvláště zašera, spoléhat trochu na anděla strážného. Béma a Hoffmana prý ten jejich zklamá. Hoffman na místě skonal, k těžce zraděnému Bémovi, volajícímu o pomoc, přiběhli obyvatelé sousedních domů a chtěli ho ošetřit. Byli však zadrženi a vyzváni, aby neopouštěli své domy. Teprve po dvou hodinách přivezli Béma do nemocnice kde před svou smrtí prozradil, že byli prospostřeleni, aniž tušili, že je někdo vyzývá, aby zastavili. Poslanec SDP Kölner časně ráno vyslechl řadu očitých svědků z okolí střelby a sestavil přesný průběh událostí, přičemž tvrdil, že střelbě nepředcházelo varování ani výzva. Je možné se domnívat, že Bém a Hoffman zahynuli opravdu nedopatřením nešťastnou náhodou bez vlastního zavinění? Tato otázka zůstala dlouho nezodpovězena. Teprve z přístupněné části tajných nacistických archívů odhalili pravdu. V archívu nacistického ministerstva zahraničních věcí se totiž našla složka hlášení tajné policie Drážďany, Lince, Cvikau, Regensburgu, Vídně a dalších míst o situaci v Československu 21. května 1938. Přísně tajná zpráva Regensburského gestapa číslo jednací 2073 lomeno 21 5 1938 pomlčka 095 uvádí, že na výpadových silnicích z Chebu stojí dvoučlené policejní a četnické hlídky vyzbrojené ručními zbraněmi. Chodci a jezdci kteří se chtějí dostat ven z města, jsou vráceni. Jestliže tuto zprávu mohl Regensburg hlásit 21. května 1938 do Berlína, muselo chebské vedení SDP, které ji s největší pravděpodobností nacistické tajné službě předalo, znát tuto skutečnost již v noci, kdy vůdci headlinovců při vysílání kurýrů vědomně riskovali jejich život. Proto můžeme dokázat, že Bém i Hoffman nebyli obětmi, ale spoluviníky. Henlein, který po několika dnech na jejich pohřbu mluvil o smrtícím olovu, které zasáhlo bezdůvodně, musel znát plnou pravdu. Několik osob v Chebu mohlo dokázat obou Henleinovců již několik hodin po incidentu. Existovaly dokonce písemné doklady. Proč je vláda nepoužila? Odpovědí je možné, možná závěr z přehledu zpráv, vydaného spravodajským oddělením hlavního štábu 27. května 1938. Znělo: Z naší strany je třeba vyvarovat se jakýchkoliv incidentů a provokací kterých by, bylo, který by, kterých by mohlo být proti nám cizí propagandou tendenčně využít. Hodžova vláda si zřejmě nechtěla uzavřít dvířka pro další jednání se sureto německou stranou. Proto mlčel. Jak bych se nepamatoval, co pak člověk může na něco podobného zapomenout? Ten den, pozdě večer, přišel z Prahy rozkaz pro přísnou pohotovost. Řekli nám, od této chvíle jste vojáci. Do Chebu je přístup ohný, pěším i vozidlům. Ale z Chebu nikoho nepouštět. Za každou cenu. Každého zadržet. Za každou cenu. Ne, ne, na Goldbergu jsem té noci nebyl. Dostal jsem rozkaz jít s lídkou na opačnou stanu Chebu, na pražskou silnici k viaduktu u akciového pivovaru. <kly> Motorkář nás ráno vyrozuměl, Abychom se vrádili. Korandu jsem znal moc dobře, Židům mě bydlel. Kolegové mi ráno místo pozdravu na stanici řekli: Franta, jako Koranda, udělal hauptrefu. Já jsem dostal 11. 20. za rozkaz odvést mrtvoli obou Němců s hrobníkem nářbitov bytov do Márnice. Jeli jsme do nových kasáren hraničářů a šťastně jsme se se svým nepříjemným nákladem proklouzli celým tím vosím hnízdem. Mnoho jsme o zastřených nevěděli, ale něco jsme přece jen zjistili. Byli to kuríři. Jeli z Viktorie, chebského hotelu, kterému jsme žen, žertem říkali ministerstvo SDP. Vezli jakési tajné rozkazy henlajnovským skupinám do Františkových lázní a okolních vesnic. Ty listiny u nich naši našli. A dostali je přímo zpravodajský důstojník pátých hraničářů, vzpomínal praporčík Jan Mrázek, který v květnu 1938 sloužil již 15. rok v Chebu. Propaganda z druhé strany hranic vysílala každou hodinu další a další víceméně problematické podrobnosti kepského incidentu. Vlně pomluv nezabránila ani československá úřední zpráva. 21. května 1938 došlo na silnici vedoucí z Chebu na Goldberg k politohování hodné události při níž dvě osoby přišly vlastní vinou o život. Po této silnici jela za podezřelých okolností motorka obsazená dvěma muži. Oba jezdci byli s dvižením ruky a opětovným voláním policejní stráže v české i německé řeči vyzývání, aby zastavili. Této výzvy nebylo uposlechnuto. Jeli s motocyklem přímo na policejní stráž. Proto policista... V prvním sledu. Těžkým opevněním v Orlických horách chyběla ještě část výzbroje, zejména dělostřelecká. I mnohé objekt v tvrzích s poetickými jmény Adam, Hanička, Bouda se ve dne v noci pracovalo, ale již od 7. května 1938 měli všechny tři určeny bojové posádky. Vždy několik důstojníků, a téměř po stovce vojáků. Květnová ostraha na Adamu začala podivně. V bojovém denníku čtvrté roty 19. hraničářského pluku se zachoval záznam o vyslání pozorovacích hlídek 20. května po obědě ke Kašparově chatě s úkolem sledovat silnici v prostoru trigonometru 698 a okraj lesa. Dědlina. Velitelství pluku totiž dostalo rozkaz, zajistit spravodajskou pohotu. Aspirant, který se s hlídkou vracel na večer z pozorovatelny, se cestou zastavil na Adamu. Zrčí důstojník tvrze o nařízených opatřeních vůbec nevěděl. To ovšem nebyl jediný nedostatek květnové ostrahy. Tankové prapory výjížděly do prostoru soustředění pouze z kanóny. Ministerstvo národní obrany totiž povolilo výrobním závodům vymuntovat z nich kulomety z 35, a nahradit je kulomety vzor 37. Teprve po několika dnech se podařilo mechanikům ze Škodovky upravit lafety a namontovat chybějící kulometnou výzbroj. Mnoho tanků nemělo rádiové stanice a těm, které stanice měly, zase chyběly kukly se sluchát. Velkým problémem byl nedostatek protipancéřového střeliva. Příkaz ke zvýšení jeho výroby došel teprve po Anschlussu Rakouska a tak nebylo výjimkou, že doprovodné roty protitankových kanónů vyjížděly do hlavního obraného postavení se 72 až 108 protipancerařovými granáty pro celou rotu. Mezi archivními dokumenty lze nalézt celou řadu dalších závažných hlášení o podobných nedostatcích. Je proto problematické, komu květnová ostraha, Závorka i v případě, že byla nacistickou spravodajskou službou vyprovokována, více prostě. Naší armádě, která si prakticky ověřila připravená opatření, a nebo je nutno jen dodat, že téměř všechny nedostatky se podařilo do září 1938 odstranit. Němeční agenti nemohli v podstatě zjistit nic víc než fakt, že vybudovaná opevnění byla obsazena a kterými jednotkami. Vraťme se však ještě jednou do Orlických hor. Ve srubech je velké vlhko. Ruční odvětrávání nedostačuje. Mužstvo trpí záněty okostice, stěžuje si na bolesti hlavy, ale přesto se nehlásí nemocné. Bylo uvedeno ve válečném denníku 4. 4. roty. Ve 12.30 hodin 28.5. došel dopis a 600. Tento obnos shromáždili záložníci dvou čet sedmé roty 157. pluku zlo přidělení zvláštnímu útvaru A. Adam, poznátka autora, a věnují jej na obranu státu. Rozhodli se k tomu dobrovolně po zprávách v rozhlase, které líčili živou propagandu o zásobování našeho vojska. Dokazují, že dostávají nejen vydatnou stravu, ale že mohou tímto způsobem přispěti na obranu stát. Opět bylo uvedeno ve válečném deníku 19. hraničářského plu. Celý svět mluví o Československu. Ohlas jediného výstřelu na Goldbergu se začal odrážet jako ozvěna z celé Evropy. <kly> Ribbentrop 21. května 1938 řekl britskému velvyslanci při audienci, Zdá se mi groteskní a nemohu ani brát vážně, aby byli vybízeni ke klidu neozbrojení lidé, kteří dnes už nemohou jet na kole nebo se procházet ulicemi, aniž jsou vystavováni nejhoršímu teroru ozbrojených Čechů. Po mnoha letech, kdy se otevřely sejfy s diplomatickými šiframi, když Korandovo a Krýlovo jméno dávno upadlo v zapomenutí, čteme osuského telegram Croftovi z Paří. Bonet se ptal na dva zastřelené. Řekl jsem, že dle mých informací je policie nucena bránit se proti šířitelům letá. Nešťastnou náhodou došlo k prolití krve. Vláda však nařídila potrestat ty, kdo nezachovali její nařízení. Americký vysanec Balit Napsal 22. května 1938 prezidentu Spojených států Rooseveltovi zajímavý list. Uvádělo se tam: Doufám, že dostanete tento dopis, ještě než Evropa vybuchne. V tomto okamžiku se mi zdá, jako by se Češi rozhodli, že konec konců bude pro ně lepší mít všeobecnou válku, než dát Sudetům přiměřenou autonomii. Zastřený několik Sudetáků a Hitler. Ten překročí české hranice. <kým> Události několika předcházejících hodin nepřekvapily jen amerického politika Balita, ale celou Evropu. Československo se nástupu nacistických jednotek k hranicím republiky, prováděného zřejmě jako součást všeobecného plánu provokace a zastrašování, nezaleklo. Hitlerová ukázka síly, která měla přimět ČSR k poslušnosti, Zkrachoval. Po několika varovných zprávách získaných zpravodajskou službou Československé armády schválila vláda 20. května večer ostrahu hranic a Hitler couvl. Nacistická propaganda spílala britskému vyslanci v Berlíně, který prý rozšířil nepravdivé zprávy o pohybu německých vojsk k československým hranicím. Šlo přece o běžné přesuny Wehrmachtu do výcíkových táborů, přesvědčoval Berlín. Za několik dní zastřel německý generální štáb přesuny výměnou jednotek v Rakousku. Akce Henleinovské páté kolony se přes vydání hesla Walter zhroutil. Palba kanonů a kulometů i letecké pumy ztratili cenu. Nejúčinnější zbraní nacistů zůstala propaganda. Chebský případ patřil nyní k nejtěžším rážím střel. Město v černém. Chebské henlejnovské vedení ztratilo možnost vyvolat povstání, které mělo s největší pravděpodobností vypuknout v celém západním pohraničí. Veškerou pozornost proto upřelo k pohřbu soukvěnovců Béma a Hoffmana, který Henleinovci v širokém okolí pokládali za prvořadý úkol kampaně proti Československu. Při této příležitosti se opět už po několikáté potvrdil krajině benevolentní postoj československé buržoázní vlády k nacistickým požadav. Pátráme-li po příčinách neobvyklých ústupků, poznáme, že u Hodži nepřevládal státnický um, ale strach. 21. května Zasal německý vyslanec z Prahy Eisenhower zahraničnímu úřadu do Berlína pilný telegram. Jehož jádrem je rozhovor poslance Sudetendeutsche Partei Karl Hermana Franka s doktorem Hodžou. Frank našel, podle Eisenlorových slov, ministerského předsedu v zoufalé náladě. Snad hodina bude rozhodnovat o míru v Evropě. Svěřoval se svému hostu a ptal se Franka, chceli mu ještě pomoci zachránit situaci. Hodža řekl podle Eisenlora doslovně, nemůžete nechat dát střílet své lidi českými vojáky. Frank viděl jediné možné řešení ve federalizaci. K tomuto rozhovoru došlo v okamžiku, kdy už Hodža měl jistě zprávy o úspěšném zaujetí ostrahy hranic československou armádou a stráže obrany stát SOS. Proto strach a ne rozvážnost státníka. Zde hledejme odpověď. Proč mohli po několika dnech na okázalém pohřbu v Chebu podplukovník Tussen a major Mörike, němečtí vojenští přidělenci v Praze, položit k rakvím zastřelených kurýrů Hitlerův věnec. Osm mužů v bílých košilích, Černých jezeckých kalhotách a vysokých botách, stoupalo po schůdcích monumentálního katafalku, trčícího hrozivě nad chebskými domy na náměstí, a vynášelo rakve s mrvným Bémem a Hoffmanem, lesem praporu na lešení, potažené černým suknem. Jeden z, nošic, z nosičů se pichlavýma očima díval do objektivu Lejky, fotoaletelieru Seidel, Eger, Bánhos, Bánhof, Štráse, Knírek, pootevřená ústa, černý podbradek, placatá čepice a pohled fanatika. Právě on věrně charakterizoval masu Němců, kteří se přišli 25. května dopoledne rozloučit s Jessis Goldberg. Ze stuh dvou největších věnců fascinovali Henleinovce hákové kříže a zlatem vyšité jméno dárce. Německý vojenský ataše v Praze podplukovník Tusén byl pověřen, aby na rakve obou Němců položil věnec věnovaný vůdcem a kancléřem Německé říše. Přesto, že jde o postup naprosto neobvyklý, poněvadž zastřený Němci byli československými státními příslušníky, přece jenom na žádost německého vyslanectví Československá odpovědná místa prý dovolila položení věnců. Napsalo rudé právo 26.5.1938. Po senátu senátorovi Pfegnerovi, který se smrtvými loučil jménem sudeto německých rolníků, nacistická propaganda přece nepřipustila jinou verzi, než že šlo o dva zcela nevinné sedláky zastřené omylem. Přistoupil k mikrofonu K.H. Frank. Mluvil proti svému zvyku neobvykle tiše. Jen chvíle mi jeho jediné živé oko <coughs> přelétlo bleskem pohledu přední řady soukminovců, jak by se chtěl přesvědčit, že i oni jsou ochotni položit život na oltář budoucnosti v nacionálně socialistickém duchu. Náhle však zavouřil do tváří mnoha tisícového davu když jednou nás vůdce zavolá a my nastoupíme, abychom konali svou povinnost, budete stát před námi, teatrálně roztřáhl ruce nad rakvemi. Když jednou bude zažádána od nás nejtěžší oběť. vzpomínka na vás nám dodá sílu. Jen málo kdo ze schromážděných chebanů tušil, jak blízký je tento okam. A Frank pokračoval. Ať si nepřítel pamatuje, zahrozil kamsi k východu a schromáždění Němci dobře pochopili, že myslí Prahu. V boji za vítězství nacistické myšlenky nebojíme se smrti. Deutschland muss leben! Auch wenn wir sterben! Řval triumfálně do mikrofonu a zdvihl nad rakvemi vysoko k obloze svou kostnatou pravici. Byla to hrozba? Výzva? Přísaha. Teprve pozdě večer, když se po desáté hodině rozcházeli od čerstvých hrobů poslední ornerské hlídky a nacistické stanice Königs, Königs Wusterhausen, Lipsko a další vysílali podrobné reportáže ze smutečných slavností v Chebu, otevřela se vrata Chebského státního policejního úřadu a do setmělých ulic se vytráceli ve dvojicích, trojicích muži v modrých uniformách. My jsme ten den do ulic nesměli. Jan Mrázek si zapaluje nervózně cigaretu. Ne, to určitě nejsou hezké vzpomínky. Museli jsme čekat na komisarství. Cheb zůstal na pospas Horneru. Po květnu byl na čas klid. Kromě několika rvaček v hospodách mezi politickými jsou. Stracená devíza. Ve válečném denníku třetí roty 19. hraničářů z 22. května 1938 ve 14.30 hodin nalezneme tento zápis. Vojín Smetana Jozef nahlídce použil proti dvěma občanům, kteří přeběhli hranice České republiky zbraně. Jak vlastně reagovali na květnové události občané německé národnosti v ostatních oblastech pohraničí? Agitace do obecních voleb před 20. květnem 1938 vrcholila. Uplynulé dny nejlépe charakterizovaly Bílé punčochy, načmaraná hesla a hákové kříže, první příznaky bojkotu a teroru. Kolony vojáků přicházejících do pohraničí účinkovaly na Henleinovce jako studená sprcha. Bílé punčochy zmizely. Ve městě je klid. Rýmařo. Mezi SDP pozorována sklíčenost a překvapení rozhodností úřadů. Volební plagáty z oken obyvatelstvo samo odstraňovalo. Česká lípa. Podle prohlášení funkcionářů SDP v České lípě počítá se ze zatčením všech funkcionářů od krajských počínaje nahoru pod Krkonoší. První dny zvláště v noci z 20. na 21. května, ustrašenost, velké překvapení, nedůvěra, ale i respekt vůči Československé armádě. Velitelství druhého hraničářského praporu, bránícího postavení severovýchodně od Trutnova, v čistě německých obcích Zlatá Olešnice, Petříkovice, Markoušovice, mezi poznatky o květnové ostraze hranic uvádí. Nyní německé děti zdraví nazdar, pískají české písničky odposlouchané od poslouchaného Žádají návštěvy u vojáků v ubikaci. Vojáci jsou zváni na práci na pole, sečení trávy, svážení sena a podobně. Za odchodu přinášeli děti Henleinovců veliteli roty květiny, vedeny k tomu rodiči. Henleinovští fanatici na několika místech poraničí skutečně stříleli na naše vojáky. Ale strach, či spíše respekt před silou a odhodláním, převažoval. Československo získalo cenou morální devízu. Mezi archivními dokumenty o květnu 1938 se zachoval velmi zajímavý záznam. Dne 29. května 1938 ve 22.30 hodin dotazoval se telefonicky pan předseda vlády dr. Hodža službu konajícího důstojníka na situaci. Úředník sdělil mu obsah právě došlé zprávy zemského úřadu v Brně o nedovoleném projevu SDP v Javorníku. Pan předseda vlády prohlásil, podle stenografického záznamu, toto. Za žádných okolností se nesmí nic státi. Předpokládám také, že vojáci jsou v kasárnách a že veřejné úřady osvědčí křesťanskou trpělivost jako dosud. Za několik minut volal pan předseda vlády znovu a sdělil, že tento jeho výrok má arci povahu pouze přání a jeho názoru nikoliv nějakého příkazu a že jeho jméno nemá být vůbec úřadům v této souvislosti. Uváděno. Hožová vláda a část státního aparátu získané morální i politické devizi postrácela bez jakékoliv protihodnoty. V následujících květnových dnech došlo k čilé výměně skupin vojáků i organických jednotek nacistické armády mezi Německem a anektovaným Rakouskem. Je těžké říci, zda to byla náhoda nebo taktika lišky, zametající stopy. Citujeme však ještě jeden zajímavý dokument těchto dnů. Přehled zpráv získaných druhým oddělením hlavního štábu 25. května 1938. V napětí s Německem nastalo určité uvolnění. Není však možno tvrdit, že nebezpečí ze strany Německa pominulo. Politický tlak bude trvat dál, alespoň do té doby, než skončí vyjednávání naší vlády s Henleinem. I když by se ukázalo, že dříve hlášené koncentrace vojsk v Sasku a Bavorsku již netrvají, což dosud není zcela prokázáno, nutno počítat stále s tím, že německá vláda může nový politický nátlak snadno podepříti soustředění sil, poněvadž. Německá armáda může v jarním období opustit mírové posádky a tábory během několika hodin? Souc schopna válečných operací. A dále může být velmi snadno soustředěna proti nám. Do našeho pohraničí mohou být velmi snadno dopraveny automotor mechanizované vyšší jednotky. A konečně má k dispozici silné letectvo, které je vlastně ve stavu stále pohotovost. Vzhledem k tomu, Musí zůstat vojenské spravodajství, zvláště proti Německu, neustále ve střehu. Hlajnovci <hýk> se neodvážili proti květnové ostraze v parlamentu interpelovat, ale velmi ochotně se připojili k maďarskému poslanci Esterházimu a jeho interpelaci z 2. června 1938 zněla. Sousední státy mohli tato opatření pokládat za provokaci proti sobě a uchýlit se k podobným opatřením, což by bez tak napjatou politickou situaci ještě zhoršovalo. Činitelé, kteří nalizídili částečnou mobilizaci a pokračují v ní, jsou odpovědní nejen za porušení vnitřního a vnějšího klidu, ale i za obrovské finanční obě. Jen proto, že někdo na ministerstvu národní obrany měl zlý sen. Z tohoto nervózního stavu může nestaná cizina získat dojem, že právě Československá republika je tou, která dráždí sousední státy. Tato cesta nemůže vést k míru a proto tomuto nezákonnému stavu třeba učinit i hned konec. Na počátku července 1938 se objevili v Berlíně a jeho okolí zajímavé letá odhalovaly, jak byly od 16. do 21. května 1938 vyzbrojovány německé vojenské oddíly a vysílány hranici. To, co bylo odsunuto, není ještě odstraněno. Nebezpečí stále hrozí, uváděla jiná část vlády. Oko za oko. 8. června 1938 svlékli žálo, záložníci kepského praporu 18. pěšího pluku uniformy, odevzdali pušky, střelivo a ruční granáty. Po několika dnech je následovali záložníci vojenské posily Falknovského praporu SOS. Jen příslušníci finanční stráže a četnictva zůstávali i nadále na bojových stanovištích. Opravdový klid ještě nenastal. Oprávněná je v této souvislosti otázka, byli mezi nimi i policisté Koranda a Krieger? Co se stalo s příslušníky SOS z Goldbergu? Strážmistra Korando ministerstvo vnitra přemístilo do Budějovic praporčíka Kriegla 24. května 1938 do Plzně. Sešli se spolu až v létě u divizního soudu v Plzni, který jejich případ projednává. Koranda byl obžalován podle paragrafu 335 vojenského trestního zákona, a Krýl měl svědčit. Při hlavním přelíčení 27. července 1938 se soud usnesl líčení odročit. Svědkové, státní žalobce i soudci věděli, že Koranda i Krýl jsou nevinni. Vždyť konali jen svou povinnost, plnili rozkaz, plnili svou přísahu. Nové důkazy na místě činu pezenský divizní soud již nezískal. Počátkem října 1938 do Chebu připochodovali jednotky Wehrmachtu a na náměstí promluvil k nadšením sudeťákům sám Hitler. V prosinci vojenský soud Chebský případ uzavřel. Stahovala se na něj amnestie, vyhlášená na sklonku roku 1938 prezidentem druhé republiky, rozuměj protektor.